sejmi ho, vem ho, vysaj ho. Pitomci, sdílíme stejného nepřítele. Zase další označení infikovaný protivníci. Sakra. Přestaňte střílet po mně. Já jsem přítel. Chceš mě štvát, helikoptéro? Tak cípni. Ty taky. Cípni. Sakra! Zase jdou na něho. Cípni, lovče. Vysaj ho, díky. Další otravové. Tady. Tady si, lovče. Tady si, ty jsi můj cíl. Tak, vcípni. Tak. Sejmi ho znova, díky. Ještě jednou a ještě jednou a znova. Tak. Z takový dálky ho nedokážeš sejmout, vážně? Uhu, ale už může k tomu hnízdu. Co to kur? Co to do prdele? Skurvený chapadlo. Musím vstoupit do tanku, sakra. Tak pojď, teď jsi můj. Trefil jsem to přesně, jak jsem měl nejspíš. Je tam Dana? Nebo není? Ještě kousek? Aha, musím se jmout ještě poslední. Já si někdo srandu, já mám nekonečno těhle raket. A ten tank nemohl celou dobu se o sebe postarat, já si mě prdel. Uhněte mi z cesty. Ty vole, to je dělo. Tohle dokáže sejmu kohokoliv. I toho lovce. Nechápu, proč potřeba tak akutně pomoc ten hňu. Ach jo. Profíci jedně zatracený. Ale je to uspokojivý tenhle tank. Sejme cokoliv, co mu vnikne do cesty. Včetně těch potvor. Už jenom pár kousků a konečně řídím tu tohodle krasavce. Doufal jsem, že ho budu moc řídit. Vypadně mi z cesty chapadlo. O ten takhle tu nikdo nemá zájem, hofu. Prosím, nevyhledávejte si většinu z toho, co říkám na internetu. Pre tentákly, zase by se mohla stát, že najdete úplně jinou kategorii, než byste čekali. Zemři. Má neomezenou zásobu děl. Chceš po mně střílet, házet vozidla? Tak pojď. Chapadlo. Chapadlová práce. Ještě zhůr dopředu? Tak pojď, protivníku. Oh,
chapadílko neumí bojovankovat, to mě mrzí. To mě velmi mrzínkuje. Oh. Už zase. Už zase jsem ho sejmul. Myslím si, že tady naberu spoustu bodů. Tak pojď, chapadlo. Tak pojď. Další. Sejměte je. Dělejte ještě tohle. To nedokážu jako pořádně sejmout toho kohci. Můj cíl je hnízdo. A chci to hnízdo rozbít. Cípně, chapadlo. S těma chapadlama se budeme muset vypořádat asi nějak líp, co? Jak to, že to hnízdo stále stojí? Asi to hnízdo je na opačné straně, že jo? Tak pojď, jedeme, kámo. Ty chceš otravovat chapadlo, tak pojď. On po mně hodil helikoptéru. Právě mě sejmou vrtulníkem. Neměl jsem sejmout? Neměl jsem jít na 3 body? Tak. Neříkej mi, že to budu muset celý obět. Jo, budu to muset celý obět. Nejspíš, abych se dostal tam, kam chci. Počkat, co tu píšou? Vnikni do centra hnízda pomocí term... Jo, chápem. Vypadněte mi z cesty. Nepotřebuji žádnou přítěž v cestě. A chapadlo, chápem. Tak pojď, otravo. Zmizni, díky. Ty chapadla se vynořujou všude. Čekám, kdy budou chytat lidi. Teda... Už to nechám. Už nechám těch narážet. Uhu! Sem palců, co? To je všechno. Dobře, tak tohle bude pro dnešního všechno. Já se s vámi loučím, mějte se krásně. Zatím čau, pokud bude animačka, tak to nechám. Alexi, co jsi to sakra provedl? Sakra, boss fight. Já jsem nečekal boss fight tak brzo. Co jsi to kurva provedl, Alexi? Proč jsi to bodl?
ty vole, tahle svině je odolná jak prase. A je taky obrovská. Myslím si, že po něm zabere házet tyhle ty krámy. Ne, nespolupracujte s ním. A já myslel, že vůdci byli nebezpeční. Řekl jsem ti, ať sejmeš tohodle, otravu, tím autem. Tak, vem ten kontejner a hod ho taky. Co? Já jsem ho ochromil? Teď jsi můj. Co to, kur? Musím dokončit velký chlap. Jakou češtinou, že to mluvíš? Že musím dokončit velký chlap? Nebo přesně, kdo dělal ten skurvený překlad? Musím dokončit ten velký chlap. Ale jsi je mrtvý. Jo, já bych to rád využil ve svůj prospěch, když by neměl tolik spojenců. A brnění, to většinou zabírá. Vem si brnění a vem si bič. Rychle. F6 pro bič. Sejmi ho, díky. Uhni. Ale já jsem se nenechal tenkrát zabít jeho útokama. No tak. Ten bastard si musel přivolat společnost. Budu potřebovat asi se vyhýlovat trošičku. Alexi, přestaň se zaměřovat na toho skurvenýho lovce. Nekecej. Rozhodně jsem celou dobu na něm nebyl zaměřený, ty hajzle. Tá, ty idiot. Auta. Vraky. Všechno to má na něho fungovat. Zaměř se. Hoď. Teď spamuj ten útok. Spamuj ho. Ten být na něho zaměřený. Teď ho sejmi. Kurvený chapadla, na ty nefunguje nic. Proč jsi zaměřený zase na ty skurvený chapadla, chlape? Tak, to jsem potřeboval zrovna. Jsem se zaměřil. Sakra. Asi jsem si měl dát ne, kurva, ta mysle je zase od začátku. Já s tím čurákem nebudu bojovat 20 let. Ne, dobrý. Pardon za reč. Já jsem se už lekl, že s tím čurákem budu muset zase bojovat od začátku. Tak, pojď. Rychle obsaď to, dělej. Konečně, skoč dovnitř.
Bude potřeba sejmout toho velkého bastarda. A to nejlíp zabírají rakety. Vyskoč, Alexi, rychle. Tak pojď, ty šmejde. Ukaž se. Hoši, díky, že mě jistíte. Sice jsme nepřátelé, ale nikdy jsem nebyl šťastnější, že jsem vás kdy viděl, hoši. Ale vážně, nikdy jsem nebyl šťastnější, že jsem tyhle hajzlíky viděl. Tak pojď. Ty budeš sloužit jako moje potrava. Ty otravnej šmejde, vypal. Tak. Hele, raketomet. To se může hodit. Dával ten raketomet. Chytej toho týpka, díky. Tak, vojáčku. Teď mě dobře poslouchej. Ty uděláš to, co chci já. Jestli to nedokážeš, tak je s námi. A my s tebou taky. Sakra. Oh shit. Holy shit. Říkám ti F6, ty idiot. Tak hoši, musíte ho sejmout, vy i já. Je to priorita nás obou. Hej ty! Ne. Sakra. To je jedno. Tak. Díky za radu. Díky za radu, brácho. To by mě nenapadlo, že bych měl použít čepele. Čepele, jo teď, čepele. Ne, to jsou drápy. 4, 5, 6, 7. Jo, 7 je čepel. Ono to i zraňuje. Tak pojď, ty bastarde. To zabral... V mý hlavě to vypadalo jinak. Děláš si strandu? Kolikrát mi můžou dát během jedné hry? Vážně, kolikrát mi můžou dát během jediné hry? Tentokrát na toho lovce nezautočím. Au. Sakra. My jsme pochopili, jak ten lovec funguje. Už to nemusíte ukazovat. Prosím. Ty pitomí chapadla mě štvou nejvíc. Ty nesnáším ze všech bytostí nejvíc. Hajzle jeden. Co to kur... Co? Kdo tě zabil zase kr... Jaký idiot mě zabil tentokrát. Tak prý toho Mad Maxi dneska nenatočím. Rychle, obsaď ho na nejvyšší úrovni, rychle. Do prdele, on se jmu ten tank. Jo, hoči, střílejte po něm,
Já se od něho postavím taky. Ale vážně, proč nemůže Alex čas vyjednala s tou armádou, že by spolupracovali pro teď? Klidně bych se nechal zatknout, díkud bych zdrhl. Ne! Říkal jsem ti, že máš... dobrý, promiň, Alexi, promiň. Ignoruji teďko momentální můj reč. Ten lovec nefunguje. Ten lovec funguje až moc dobře spíše. Rychle, vyhýluj se z něho. Tak. Tak pojď. Pojď lovečáku. Jestli nevšímej to oši. Počkat, nemůžu utíct? Ne, nemůžu. V té oblasti nelze zdrhnout. Zrovna tam byly další. Ty tady v okolí infikované nebo armádu, aby si zvýšil zdraví, jo. Já jsem pochopil, jak to má fungovat už. Věřte mi, já nejsem tak blbej, abych to nevěděl. Sakra, pustím. Alexi, kdo ti dovolil, aby si stuhl na místě na 5 minut? Já vím. Už jste mi dali všechny rady, co jste mohli. Věřte mi, že já jich víc nepotřebuju. Podle se mi nenápadně se promění. Hoši, já patřím k vám. Rychle, pust mě dovnitř. Dřív než ta kreatura snasne. Ne, tady je nepřítel. Teď mi rychle to chapadlo. To je taky otravní. Tak pojď. Tohle je celkem lepší. O dost lepší. Teď obsadí ten druhý tank. Rychle. Kde je ten druhý tank? A kurva. Tady není žádný druhý tank, že ne? Uf, je tu. Tak, kámo, pust mě rychle dovnitř. Já vím, jak na tu kreaturu se zautočit. Tak, rychle sejmeme ho. Mojí prioritou je lovec. Nejvyšší lovec. Zbytek je mi úplně ukradený. Tak, pojď. Pojď, ty svině. Ty mě nebudeš tady takhle zesměšňovat. Poslední úder. Konečně ta svině chcípla. Hej, Dana. Kurva, další potvora. Super. What happened? She's unresponsive, but stable.
We've got other problems. Just turned up. What now? Looks like I've got plans. Do what you can for her. A tohle bude pro dnešního všechno, já se s vámi loučím, mějte se krásně a zatím čau.